Prosím, ukončte nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Thank you.
Foi. Vovó disse, dá pra ouvir pra ir pra tua boquinha?
Vážení cestující, osobní vlak číslo 2137 dnes teprve společnosti České dráhy bude vypravovat nádraží. Společnosti České dráhy ze směru Benešov u Prahy. Pravidelný příjezd ve 13 hodin 0 minut přijede prvnímu nástupišti na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Strančice a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 0 minut. Thank you.
13 hodin 48 minut přijede ke druhému nástupišti na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží a Praha Holešovice. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 49 minut.
Thank you.
Thank you.